tak koukám, tak asi byl. Jo, to už byl on. Takže nahoru. Tady bude odbočka doprava, to je široká. Pak bude malá odbočka doleva. A pak už tam mám jít. Tak tudy, tamhle ta bedna to bude. To bude ono, ale já se tam tudy nedostanu. Nebo dostanu, přelezu to tady. Já to nepřelezu. Snad může přeskočit, ne? Tady ten kousíček. Ne. Nezajíždí mě. Svemu tu svoji plečku a objedu to. Normálně by to mělo jít pod těma schodama ještě projít, ale nejde. To taky víme. Už mi to asi rachtá, takže už to nejde vůbec. No tak už v tom radši sedět nebudu ani. No hele, tady jsem minule běhl. Takže tudy tam musím projít. Dostanu se k té bedně. A je tady násobič. Krát 7. A když teď si vemu ty dva násobiče tamhle nahoře, to bude krát 9. To bude masakr. Tak já nevím, jestli si pro ně nemám jet. Já spíš asi pojedu na ty motorky. Jenže uvidím, jak to s nima dopadne. S nima to asi nedopadne dvakrát nejlíp. Minule mi to sice vyšlo, ale to bylo tak trošku jako náhoda. Po mně půjdou poldové. Půjdou po mně ty gangstři. Všichni prostě po mně půjdou. Ale já mám klíč, mám... To mi teďka moc nepomůže. No je to ono. Proč jim tam hoří něco za zadkem? Já vás tady takhle zablokuju, abyste mě nesledovali. Ale myslím, že mi to moc nepomůže. Jeden polda jenom kde poměl. Sakra. Je dost nebezpečný teda. Já nemusím jít tou motorkou, ne. Už mi ta šipka ukazovala ne na motorku, ale někam. To je vůl. Nějaký pomalej. Ale teď to ukazuje na to. Ne na ponorku. To je idiot. Teď jsem to kropil, jak to šlo. Nezajďte mě. Nebezpečný tady chodit přes ulici. Tak teď mi to ukazuje tam, jasně. Takže teďka, když už jsem čapnutej, tak teoreticky by to mělo být bez problémů. Poldu jsem se zbavil, takže jsem se nechal zavřít. Odvážet tady v té hře motorku, když do mě kdokoliv napere. I ten motorkář to do mě narval. Když se vevrach. A hned mě z toho schodí a tam pak půl hodiny ležím na zemi. Co je tohleto tady takhle odevřený klidně? No, tady nějaká bedna. No, tady úplně kulový. Hele, bedna. Co pak tady máme? Ježišmarja, nic horšího tady být nemohlo. Když už tady není násobič, tak bych čekal aspoň ten klíč, když ho potřebuju zrovna. Tak kde je ta motorka? Kam mě to zase portli, sakra. Co? Co? Někdo po mně vystřelil. Si nebude zvykat. Byl ten motorkář, ne? Co mě pamatuje, sakra. Ne, do tohohle auta radši nebourat. Ježišmarja, to jsem byl úplně někde jinde. To jsem mohl rovnou si vzít ty dva násobiče. Kdybych věděl, že jsem někde nahoře, kdo ví kde. Tak. By bylo ideální, kdybych musel jet někam nahoru doleva, jakože musím, ale hodně daleko. A ještě než tu misi dokončím, tak bych si vzal ty dva násobiče. Ještě, že to má ručku. Hm.
Ono to asi ručku nemá, tohle to, ono to má prostě zadní brzdu, no. To není zase takový... taková speciální věc. Já už to mám zahrnout někam semhle. To mám někam zaparkovat, odevzdat. Co to po mně chtějí? Nechcete, doufám, po mně něco řešit. Když nemám... já mám vestu. Já mám všechno. Akorát klíč nemám. Kde je zase ta šipka, ty to je? Jo, takže jsem to mám šoupnout. Já to tam šoupnu. Ale... mě to tam chtěl odstrčit i bez mě. Ale nejdřív si jdu pro ty násobiče. Protože udělat to bez dvou násobičů nebo s dvěma, to je trošku rozdíl. A už jde po mě polda a to jsem jenom boural. Takže teď jsem jasně dokázal. To není dobrý. To je úplně špatný. Polda po mě jít nesmí teďka, když nemám klíč. Musím jít do lakovny. Pane bože. Bude to sice trošku zdlouhavější. Tamhle bomb shop. Tohle vypadá jako skukánek, anebo nějaká šikmá střecha. Ale to je mi jedno. Ale já na to asi kašlu. Nebo nekašlu, já potřebuji hodně peněz a potřebuji vysoký násobič, sakra, já se nemůžu rozhodnout a musím je dolů. A to je jenom díky tomu, že jsem si vzal tohleto blbý rychlý auto, který do všeho bourá a díky tomu po mně jde ten polda. Jenom za to, že jsem boural. Nic jsem neproved. On je schopný za to do mě střílet. Super, no, takže teď mi to ještě bouchne. No, tohle jsem nechtěl, to bude jaký rychlý, ale potřebuji do něčeho sednout rychle. Nemůžu tady chodit pešky. Nebože, proč je to město tak velký? Tady všechno hoří. Samozřejmě díky mně. No to asi musím doprava, mám takový dojem. Já mám správný dojem, nechte mě. Já můžu tady všechno zajet, tak. Všechno jenom díky tomu, že chci tady vydělat hodně peněz. Za všechno můžou prachy. Je to jasné. Takže jsem na té hlavní velké silnici v prostředku, jedu nahoru. Sejmu motorkáře, který projel pod Purvoskem. Přejedu most. Tak a tady je lakovna. Už víme. A teďka, když jsem to všechno přijel, tak teď pojedu úplně doleva a pak nahoru. Takže zase úplně doleva. Já tady prostě neumím jet rovně. Tenhle zastaví zase přede mnou, že jo. No jasně, ani nechce nic dělat a prostě zastaví. A teďka nahoru. A tady vedle bude rybník. Žež ne, tohle auto ne. Rybník je tady tak. A za rybníkem doleva. Tady si vemu tu bednu, to je jenom takový bonus. Co to bylo? Samozřejmě to, co už mám. Ano, je to ono. A nalejzá se, myslím, nahoře. Ježíš, co se tady motáš, chceš, abych tě rozjel? A furt bude skákat sem, tam, dopředu, dozadu, přes auto, pod auto. A pak, když ho rozmáznu, tak se diví. Tak kde je ten nález, sakra? Tady. Tak, jdu si pro násobič krát dva. Trošku se sice projdu, doufám, že mi neujede noha, nespadnu ze střechy na hlavu. Málem se to stalo. No, akorát jediná nevýhoda je, že na konci není rogalo, že bych splachtil a budu se muset vrátit touhle cestou. Ale ještě důležitější věc je, že já musím si vzít klíč někde. Nemůžu nic ponechat náhodě. To budu řešit, až se vrátím tady z těch násobičů. Každopádně, kdybych si ty násobiče vzal hned na začátku. Ono to na té mapě je vidět, jenže... je to takový...
to takový, tady je bedna. Co je na té bedně? Podplácedlo. Škoda, že to není klíč. No docela to na té mapě vidět je, tak já nevím, proč jsem to předtím neviděl. Já jsem myslel, že ty baráky budou spojený něčím. Ale bedna. Tu tady nemám na mapě. To je asi nějaká obyčejná pistolka nebo tak. No, já tady vlastně nemám vyznačený zbraně, já tady mám vyznačený jenom power-upy. O, násobič krát 9. Tak, teď zpátky. No a teďka budu muset můj prvotní plán. Můžu dodělat tu misi, jasně, ale ona může ještě pokračovat. Jak mají ve zvyku, takže já bych spíš cestou tam se ještě stavil pro nějaký klíč. Jdu dobře nebo jdu blbě? Jdu blbě. Protože jinak všechno mám. Klíč potřebuji, aby kdyby mě chytil Polda, aby mi nesnížil na polovinu násobič. To je šílenost. Kdyby mi ten násobič snížil třeba o jedna, tak ještě neřeknu. Ale na polovinu. No to bych mohl rovnou skočit tam do toho moře. Hotovo. Mám 4 životy, to bych tam musel skákat 4x, respektive 5x. To by mě mezi tím přešlo. Já radši nebudu teď koukat na mapu a řešit to. Až budu mít pevnou půdu pod nohama, tak teprve můžu něco řešit. A radši budu v autě, protože tady občas někdo vylítne a chce mě hned odprásknout. Kdo ví, kdo po mně ještě kvůli čemu jde. Tak. Takže já jsem tady, hele. Tohle jsem vyžral. A tady je zrovna klíč, hned pod rybníkem. Pod rybníkem, takže rybník je... Ne, tady ne, to musím až na hlavní. Já vím to zkratkou, ty lamy. Tak tady by měl být rybník tady. Pod rybníkem, jo, jasně, odbočka. Tak tady je odbočka. A tou odbočkou budu nad tím. Já musím tady dolů. Zase nějaká nemocnice. Jo, to je ona, tam nechci. Já chci tady dolů. Už jsem to objel zbytečně. Sem chci. Tak, tady by měl být někde... Klíč. Ano, je tady. Tady už jsem byl. Tak, teď už jsem spokojený a můžu veselé jít dokončit misi. Teď už se nemůže vůbec nic stát. Doufám, že to nebyly poslední slova před smrtí. To zase na nějakým mezistupni. Já nemůžu prostě normálně přijet tam k tomu, kde jsem to nechal a normálně tam takhle zajet. Já to musím 3x obět. No. Samozřejmě, že ten prdola ještě něco chce. Místo, aby mi dal prachy, když už jsem na to takový připravený. Skoro 10x by mi dal. To mi dal nějakých 400 litrů. Plus minus. Jsem teda zvědavý. Já mám řekněme 400. By mi měl dát 400. To je furt málo. Tohle si mám vzít, jo. Co s tím budu dělat? To je to blbý auto zrovna, se kterým jsem do všeho boural. Slyšel jsem nějaký divný zvuk, jako by po mně šly ty autíčka na vysílačku a jde po mně jenom Polda. To je rychlý, to je strašný. To je neovladatelný až. Nevím co, jak, kde a proč, ale jedu za šipkou. Jeden Polda se dá ještě vydržet. Tady si nastavím všechny auta do cesty. A víc, kdyby bylo nejhůř, tak stejně mám klíč, takže... Ale nechci ho plejtovat takhle kvůli jednomu Poldovi. A je. Tady jestli potkám Poldu, tady na tom hubeným.
tak to bude zlý. Naštěstí se mi to ještě nikdy nepodařilo. Už houká. Já se nemůžu rozhodnout kam. To jsem na jiné naboural. Ale už jsem tady někde. Už mi to tam ukazuje. Takže já to zahnu radši tady mezi baráky. Sem se polda nedostane. Takže ono to není mezi barákama, ale je to tady komplít a zbavilo mě to. Jak to, že mám jenom 500 000? Vždyť mám krát 10, co by ještě nechtěli? No tak já nevím, co to je, jako co. Kolik oni platí, oni neplatí. Teď dělám charitu. Takže já jsem viděl 100 litrů, jo. Takže on mi za to dal nějakých 10, a ne. To jsou teda kšefty. Uněte. No tak takhle to nepůjde. Vpravo auto, vlevo auto, vepředu motorka. Polda tam radši nepojedu vůbec. Máme ty jejich moresy. To je ta další půda. Oni chtějí, abych do nich naboural prostě. Aby měli tu záminku jít po mně. No jenže horší je, že já teďka musím... Já mám všechno. Takže teďka začnou ty zlý mise. Ale zase by mohly být za víc peněz, doufám. Aspoň, když už. Ne, za nějakých usmolených 10 tisíc. Člověk nabírá násobiče k ničemu. 500 000, teď já musím vydělat 3 miliony asi. Ani nevím, kolik mám vydělat. Je to tolik, že ani nevím, kolik. Co chtěl? Blablabla. Nákladák, jo. Jdi tam a dostane to z nákladáku něco. Tudy určitě tam jet nemám, tohle slepý, to už znám. Musím zase takhle okolo. Tak. No už jsem to konečně rozbil, už to nejede. Tak. Ježišmarja. Tady zkrátka, tak. To se mi líbí. Jsem viděl taky něco zajímavého, ale to se mi určitě zdálo. Už to rachtá, už se mi to nelíbí. Ale doufám, že budu přesedat brzo. To ještě chvíli vydržím. Ne, nevydrží. Pryč, rychle pryč. Dej sem tohle, to taky vůbec nejede, ale... Nebo jede, já myslím, že ne. Těžko říct. Takže ne. Když nevím, tak ne. Nejede to. No, to trošku jede. Ne, nejede. Jenom to tak vypadá. Má to rychlou akceleraci, ale vůbec to nejede. Neřvěte. Nemůžete mi dát tu šipku nějakou zelenou, modro, fialovo. Fialová, kdyby byla. A tamhle mezi hrobama je zase ta bedna. Mezi hrobama. Najdu na mapě hroby. Asi ne. Plamenomet. Můj oblíbený. Tak se mi to líbí. Ale já jsem na hrbitově. Já jdu si vzít tu bednu, co byla tam na kraji. Sakra, to je velký hřbitov, to bych na mapě měl vidět, ne někde. Kde, jak to může vypadat? Možná tamhle dole. Tady nic nebude, tady bude zbraň nějaká blbá. Co tam je? Oni to říkám. Ale tady telefon, hele, tamhle nebyla tam bedna. Byla. A proč já tady lovím bedny, když... No, může tam mít násobič. Aha, tak proto. Musím tam jít pěšky. Klíč. Tam je klíč.
Ale to nenajdu, hřbitov. Sice je velký jako blázen. A už jsem ho možná nenašel. Na mapě jsem něco našel a vypadá to jako hřbitov. Co bych řekl, že je to on? A rozhodně tam není zakreslený ten klíč teda. A je na začátku, jo, je to ono. No, takže hřbitov je úplně nalevo dole. Úplně nalevo a trošku ne úplně dole. No nic, takže když budu potřebovat klíč, to už jsem moment někdy říkal, ne? Když budu potřebovat klíč, že mám někam zajet. Jo, po té hlavní silnici nahoru, jasně. Tak ještě můžu potom na hřbitov. Ale já jsem šel původně pro tuhle bednu. Ale na ta tam taky není zakreslená. Se podívám, jestli se tam nedá jet z druhé strany. Nedá. Škoda. A pro ně nepůjdu, tam bude nějaká blbost už. A je. Vidím tady něco, co se mi nelíbí. Mám jít do toho traku a já tady zacouvám na člověka. Tak to ne. Tak to já se musím... Já se nechci zbavovat. Ale teďka oni by stejně šli po mně. Jenže já mám tady to zničený, to já bych potřeboval raketomet. Ježíš, tady se nedá ani plánovat vražda, sakra, nechte mě. Jestli se mám jí přelakovat, anebo to nějak zkusit. Jako jak to zkusit? Ne, já tam musím vpadnout, já je všechny vyplamenometuju. Mám plamenometu, ruce mám, mám sice jenom 10 nábojů, to není moc dobrý, nevím, jak dlouho mi to vydrží. Zkusím to. Jsem do akce. Oni jsou zatím. Oni si to odprásknou. Všechny tady zapálím, tak. Proč nejdete, vy blbci? Už jdou po mně 4 poldové, to není dobrý. Tyhle se bojí, ty nejdou. Ne. Já jsem se nechal takhle trapně trefit. Ale co teďka? To je zřejmě nějaká nesmrtelná limuzína. Co kdybych jí ukradl a zajel je? Normálně bych totiž se snažil jet přelakovat. Já to zkusím ukrást. Doufám, že je nesmrtelná. Teď je zajedu. Podvod. Herní podvod zase. Vlastně, mission failed. Herní podvod. A to nemám rád. Tak ona je nesmrtelná, ale jenom do té doby, než ji ukradnu, pak najednou může vybouchnout. No. Takže jdu za telefonem. Vemu si motorku. Tady je sportovec, osamocený, zapomněl kolegy někde. Dejte mi normální auto, stávej. Ty jsi mi šel předno. Poldové mě vůbec nevyděsej. Ale příště bych teda věděl, jak na to. Normálně tam vlítnu. Pokud bych měl plamenomet, tak bych zase zabil tady ty akční lidi, co to přeskočili. Bych odprásk. Potom bych... By po mně šlo hodně policajtů, to je právě blbý. To bych musel se jít přelakovat. Ukrást někde, anebo tam na kraji někde ukrást auto. Ten zbytek lidí přejet. No a pak bych mohl ukrást teprve to auto, který jsem měl. Ukrást. A udělat tu misi, jo? Což nevím, co je. Já to věděl, že mi to nevíde. Tak kolik? Jeden telefon mi tady zbyl. Přeskoč to. Je to pravda? Jo, jeden. Tak. Co na to říct?
Tohle bude asi. Povede jinám, že jo? Kde je na mapě ta slepá ulice? No tady, no. Tam ani nejde projet jinudy. Tam je už voda. Takže já musím opravdu zpátky. Takhle to oběd celý. A tudy. Jo, teď já můžu až dolů. Co já nemám? Vestu nemám. Tak já se tady podívám, jestli je nějaký armor. Násobič. A hele, a to je zrovna ta bedna, kam jsem se... A armor, kam jsem se chtěl podívat. Ne, takže nejedeme na most. Tady kolem horního rybníka. Dole. To takhle ohnu, tady si vemu armor. Tak. No a když se dostanu, mám to zkusit tudy. Na tu pláž. Tudy se teda na pláž nedostanu. Tudy se nedostanu autem, tak půjdu pěšo. Dolů, dolů a tady by měla někde začít pláž. Koleje, to mě usmaží. Ale tady se dá přejít. Ale to mě usmaží taky. Já nechci, aby mě to usmažilo. Do prčic. Já tam budu muset zajet motorkou, nebo co? A kde teďka seženu motorku zase? Ježíš, to je komplikovaný. No jo. Tam se musí dát dostat i někudy jinudy. Pomalu. Tady jsou lidi. Jsi takový bezpečný. Tak si vám o tebe. Jaguára. Tak. No, tam je to ohraničený. To je prostě ohraničený tím... těma kolejema. Tam se jinak nedostanu. Tam mám asi přijet normálně, poctivě, tady motorka. Poctivě po kolejích. Tím dopravním prostředkem. Jenže já to udělám takhle vymakaně. To nečekali. Ježíš, co jsem si to vzal zase za rychlost. Já mi stačil fichtl pomalinku. Tohle je moc zlý. To tam asi nedojedu zaživa. Maria. Ale jo, dojedu. Tak. Tady je přerušený zábradlí. Doufám, že ta motorka může tady přesto. Když je tady ten pěší. Ono to zničilo i motorku. Kdyby se tam takhle blbě nezasekla, tak jsem to projel. Takže já tam opravdu musím zajet normálně metrem. O všechno jsem přišel, já už jsem stejně nic neměl. Hlavně, že mám klíč, ale nemám vestu, kterou jsem si zrovna teďka sebral. Tak zatřes jsem dej tenhle hnusný taxík, pomalej. A jedu normálně dělat misi. Aspoň vím, že kdybych tam stoupnul pešky, tak by mě to usmažilo taky. To je prostě hned usmažený a hotovo. No možná, když mám tu vestu, takže bych se tam chvíli smažil, než by mě to usmažilo. Co bude chtít. Bomb shop. To je ono. Kdyby tam dali bomb shop. A tohle jsem minule nenašel, protože jsem nenašel Bobův shop. Ale bomb shop. Což je jedno a to samý. Bomb shop a Bobův shop. Teďka už vím, kde je. Takže jedu tam. Já myslím, že jsem moc napravo. To je asi jedno. Slyším vlak. Potřebuji prostě úplně dolů zajet.